Myslím si, že základem motivace je dát jim vlastně tu opravdovost člověka, předat jim co nejvíce, nebýt líný sám, protože to oni velmi dobře poznají. A nabízet jim možnosti. Nabízet jim možnosti v tom, že jim nabídnete, že mohou, když budou dobří, pracovat na pracovištích Akademie věd, což my v těch Budějovicích můžeme. A je to obrovská příležitost, kdy středoškolák vlastně už může pracovat ve vědě, i když na té trošku nižší úrovni. Je velmi důležité mít takový upřímný vztah mezi studentem a pedagogem, aby student vnímal, že ho ten učitel podrží, že mu rozumí, že ho vnímá jako lidskou bytost, že je pro toho učitele žák důležitý a že je tam fair jednání na obou stranách. Musím říct, že to považuji za dosavadní ocenění mé práce pedagogické a vážím si toho, jsem ráda.